čtenář zjišťuje, že mnohé z toho, co se událo, se odvíjí od tří základních milníků. Vzniku Izraele v roce 1948, šestidenní války z roku 1967 a mírové dohody z Osla z roku 1999. Ve svém počátku a ve své podstatě je arabsko-izraelský konflikt střetem mezi dvěma národními hnutími, palestinským a židovským, tedy sionismem. Poté, co po první světové válce získala Velká Británie od Společnosti národů mandát nad Palestinou, stala se v tomto konfliktu arbitrem a vládcem. Nacionalismus od počátku ležel v samotném srdci konfliktu a přetrvávání národnostních sentimentů na obou stranách se stalo důvodem znemožňujícím smíření obou společenství. Každá na svém hřbetě nesla těžké břemeno dějin, ideologií a zkreslené představy o tom druhém.